Ryčí ke mně. Sedni. Taky výborně, hodný. Šikulínek. Šikulínek. Ryčinku, lehni. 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 Tak, dobře. Zůstaň. Zůstaň, Ryčí. Ryčí ke mně. Pojď ke mně. Tak, sedni. To je dobře. To je výborně. Šikovný. Tak, dobře. Hodný. Ke mně. Sedni. Výborně. Hodný. Pašák. To je dobře. Ryčí, k noze. K noze. No, pořádně. K noze. Ještě. Pořádně. Tak. To je dobře. Výborně. Hodný.